Tak jsem si říkal, kdybychom se s klukama dali třeba dohromady, třeba by to lidi zajímalo. Ty vole, na vás bude lidi zajímat už jenom to, jestli nějak zajímavě nebo morbidně umřete. Já ti říkám, že revival letí. Dáme to do novin, Smoke je zpátky. Český Rolling Stones. Kde se to bereš? To mala být ještě dva měsíce. Prohlásila ředitelku Ašrámu za indickou rasistku. Tak se do toho pustíme? Ale doufám, že to bude comeback jako za Patry, za všetkým. Ale ty jsi zkazil život, že se oženil pozdě. A zase tím, že moc brzy. Já se cítím výborně. Povedz. Vedu vám posilu. Co blbneš, vole? On je naozaj slepý, alebo má nervy zo železa. Tady moje nová asistentka. Není žádná tvoje asistentka, to je tvoje dcera, ne? Vy od nás něče poznáte? Moc ne. Ale znám hudbu vašeho syna, takže když mě táta nabídl, že můžu dělat s váma na tomhle, tak... Tak jste si povedali, možno si na synek na tatovom koncertě všimně. Moje utrpení se zájezdem v uchodcu konečně přinese na váš syn reaguje a co říkal na to, že mu teďkom budete dělat konkurenc? Musím to, že se to moc líbí. Co to jako je, odvážní seniori? Vždyť je to morbidní. Člověk by nevěřil, kolik těch dětí je energie. Fakt myslím, že to dobrou rozjec. Pozri se, tak všetci umrieme. To si to ještě aspoň poriadne užijeme. Já jsem starý a unavený. Já potřebuji vydělat peníze. Já jsem se za posledních 4 měsíce snad pobavil víc než za posledních 40 roků. A že mi tato je zoufale ambiciozní, netalentovaná za ty leta skoro zrpila, vole! Jak mi říká to pohled? Promiň. Chcete vidět, jaké je to být starý plesí a přitom stále rovnako blbý? Tak se dívajte! Jste konečně vy prostateci všichni vychcaný? Maria, na silnici, vole! To není benzínka, kdo?